Ahoj, pět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry City Skylines. Katastrofa postihla naše město. Těžká katastrofa postihla naše město. Zemětřesení. Zemětřesení zasáhlo a opravdu jako úplně jak přímo ve středu. Pomalu. Nebo ve čtvrtek? Ne, ve středu. Ve středu mě ne. Takže to tady opravdu teda je jedna velká katastrofa a my budeme se muset s ní nějak vypořádat. Předně asi musíme obnovit naše dálnice, protože ty jsou v katastrofálním stavu. A tady nám vznikne most. Ha! OK, to je zajímavé. A tady nám už... Tady se to srovnalo samo. Dobrá, to by měla být jedna věc. V pořádku. Tady tohle to můžeme znovu postavit. Všichni jsou úplně nadšený. Postavili jsme to znovu. To je vlastně po tom, co oni, co ty záchranáři tady prohledají ty sutiny. Teda pokud tam toho zavaleného člověka ještě nezabijou tím, že na něm přistanou. Doggy tady. Najde někoho? Najdeme někoho? Asi ne, co? A všichni jsou mrtví. Tak. Požár se stále šíří. Tohle to je zrovna takový ten požár, který potřebuje k uhašení asi vrtulník, protože on jak to není nějaký barák, tak ty hasiči ho nehasej. Takže to je takový lehce na prd. Je to park, aha, OK. Aha, oni se odstěhovali, proč jste se odstěhovali? To tady nebývá často to zemětřesení. Jo, to není jako častý nějaký jev. Jsem zrušil park a jsou z toho naštvaný. Hele, můžete mít další zemětřesení, jestli chcete. Tak. Co ještě potřeba někde opravit? Tady. Tady se nám to... Je tohle, ale počkej. Elektřina je teda... tady sakryš. Postavte znova. Jo, tohle jako zachránili a tohle to už jako nezachránili, OK. A jak jsme na tom s elektřinou? No, vzhledem tomu, že jsme přišli o pár baráků, tak dobře. Ježišmarja, ještě, že nespadl tenhle můj most, tenhle můj výtvor. To bych nechtěl znova stavět. Tak. Až tady dohoří. Tady znova něco, kolik máme peněz? Ježiš, já mám peněz. Bych měl začít nějak jako... Se asi... někam... Posouvat, že? Se posuneme semhle. Uvidíme, jak to tady... Co kdybychom to udělali jinak? Se nelíbí, jak to jde dolů. Počkej. Takhle. Takhle. A takhle.
Ježíš, kdyby tak existoval... Tak. To by šlo. Je to furt stejný. To je jedno. jo. Hele, lidi chtějí zase bydlet u nás. Překvapení, co? Takže jim tady postavíme nějaký baráky na bydlení. Tak. Chcete bydlet zde. Tady to bude docela hlasitý asi, co? No, tady je to docela hlasitý. Co je tohle? To je to centrum... Tady uděláme kancly. Těm to nevadí, že to mají hlasitý. Tak. A tady už jsem to taky jako nějak dokoumal, dostavěl. Nedokoumal, nedostavěl. Počkej, jak tady vede ta elektřina? Jo, stále by to chtělo... Hele, my to můžeme ale udělat takhle. Tak. A tohle se můžeme zbourat. Výborně. Postavit tohle. Já tady nechci stavit u těch hlavních silnic, protože... často... si pak stěžují. Na hluk, respektive tam radši tam stavím nějaký kanceláře nebo obchody a takhle. A tady bychom se mohli věnovat asi našemu dalšímu nějakému působení, že ano. Teď když jsem si vyplejtval všechny, veškerou poptávku po bydlení. Uděláme to. Takhle, ono se tam něco postaví. Tak. Jo, tady ten náš skvělý most. Ano, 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 ano. Který... prodloužíme sem, spojíme takhle. Ano, výborně. A... jo. Hele, uděláme tady s komplet novou... počkej, jak to uděláme? Kam to protáhneme? Sem to protáhneme a... protáhneme to takhle. Ne, to je zase nepřesný. Nevadí. Tady to půjde, tady je to celkem rovný. Uděláme grid. Uděláme klasický takový grid, není to úplně rovná, nejrovnější tady plocha, ale dá se tady celkem hezky stavět. Takže takhle. S tím, že tohle posuneme asi dále ještě o něco. A tady to také lehce posuneme a TDD. Tady to takhle napojíme. Tak, s tím tedy, že TDD. Tady napojíme a tady napojíme. Tak, máme vytvořenou velkou novou plochu, na které stejně nikdo nechce bydlet, protože nemáme poptávku. Ale to se změní brzy, protože tam vytvoříme normálně školy a policejní stanice a všechno, máme spoustu peněz, které uvidíte, že teďka za chvilku zmizí. Takže tohle je nemocnice. OK. Takže potřebujeme co? Potřebujeme hasiče, potřebujeme
velké hasiče, ale prvně postavíme velkou policii. Ano, samozřejmě. Takže tak, a potřebujeme velké hasiče, což jsou tady, samozřejmě. Jo, vím přece, kde jsou hasiči, ne? Ty jsou zde, tak. Jo, to je jedna věc. Druhá věc, nemají elektřinu, to... Hold, to prostě budou muset teďka chvilku zvládnout bez elektřiny, ne, propojíme. Tak, jo, a bude to chtít někam dát tu solární, protože... Ty krásku, kdyby to šlo sem někam dát, kdyby to šlo sem někam dát... Ne. Až se tam objeví jenom space already occupied, tak... Já chci na kopci solární. To bude blíž slunci, tak to bude mít určitě... Bude produkovat víc elektřiny, že jo? Tak to funguje. tak nic. Dobrá, my tady postavíme tedy... jak jsme na tom se školama? Elementary docela v pohodě. High school máme tady jednu. A elementary tady vůbec... Tady máme jednu, OK. My tady postavíme asi high school normálně. Tak a mohli bychom tady postavit klidně, aby se neřeklo. Autobusové nádraží. Je to docela relativně rovný. Že jo? Relativně. No trošku budu muset přiřadit, ale... tak, to já myslím. Co? Dobrá, v pořádku. Ale mně se nelíbí tahle silnice tady. Pro ty autobusy. Raději uděláme... Raději uděláme tohle z toho. To chceš říct, že jako já tu silnici tady můžu jako postavit, ale nemůžu ji tady upgradeovat? What? Teď jsem si to zrušil celý, že jo? Ne. OK, dobrá, cities. Hele. Je to jedno. Udělej to, jak chceš, ale hlavně, že to bude. Co je tohle? Jo, tam je most, aha. To je strašně důležitý most tady. Ty krásu. Dovnitř už si jezděte, jak chcete, to mi je jedno. S tím mě neotravujte. Tak. A tohle bych chtěl upgradeovat asi zpátky na normální... silnici pro lidi. A tohle to by možná chtělo upgradeovat bus taxi. Bus taxi large avenue with bus lanes. A to, počkej, co je tohle to? Four lane. A jak si to liší jako... To je horší, ne? Není, je to širší. Dáme tam tuhle. Tak. Nechceme autobusy. A pak budou řvát. Chceme autobusy. A dobrá. To ještě nebudeme zprovozňovat. Tak. Školy by byly. A co tady máme ještě? Tady máme, jo, krematorium. To je jasný, to musí být, jo. To by mohlo by být. Jako blízko, ale zase daleko.
od té hlavní. Máme tady saunu, ale to... To je jako v rámci toho Snowfallu, toho Sarruptionu. Okej, ona funguje tady, takže normálně saunu postavíme. Za saunou můžete třeba sem. To je jenom pro tyhle sousedy. A ne, taky vám postavíme saunu, hele, nebojte se. Můžeme postavit tady? Nemůžeme. Tady můžeme, tady můžeme postavit saunu. Tak výborně, s tou budou těžce nadšený. Že mají saunu, tady vedle krematory uděláme saunu. Ne, tak ne. Tady můžeme udělat saunu. Not enough. What? Já už nemám peníze? What the hell? Aha, já nemám peníze. 300 tisíc váhy úplně. Jo, to ty silnice zase, no. Tohle půjde? Řekni, že to půjde. Tohle jde. No, výborně. Já věděl, že to půjde. Teda, kromě toho krematoria, nemají elektřinu. A teď stejně jdete na plyn, ne? Nebo... tak jo. Výborně, to znamená, že my tady můžeme udělat boom a boom a nazdar bazar. Tak se mi to líbí. Jednoduché, tak se mi to líbí. A tady uděláme takhle 3x3. Výborní. A tady uděláme kanceláři. Jo, ne, sakra, já jsem chtěl udělat ještě jednu věc mimochodem, předtím než začneme. A to mé oblíbené cesty, že? Které povedou samozřejmě takhle středem, protože proč ne? A umožní těm nebohým lidem si zkracovat trošku cestu. Tady je to takový už samo o sobě, v pohodě, v pořádku. A vy si můžete zkrátit cestu sem a vy si budete moct zkrátit třeba cestu takhle do kopečka. Juhu! Paráda. No a to bude naše nová kompletně čtvrť. Vidíte, já to nemám ani tady prodloužený. Katastrofy. Bude takhle pocať. Tak. Ale jo, vy sem taky patříte, hele. Vy sem taky, vy jste taky naši, tak? A tady bude kompletně nová čtvrť. A bude se jmenovat Sheffield Heights. Sheffieldské vršky. No, to jsou vršky tady. Výborně. No, to jsou fakt vršky, oni vidí takhle. Jo, to je výhled. To jsou docela kopce tady. Zrychlíme to. Máme taky nějakou poptávku někde. Obchody chtějí, samý obchodníci tady budou. Vy nejste obchodníci, vy jste obchodníci, takže takhle. A takhle, protože tady už to bude moc. Hele, už to tady fičí, už tam. Tak, samozřejmě, co by to bylo za čtvrť bez KFK? A bez nějakých, ne, kostel bychom tam taky mohli dát, že? To je malinký kostel, já chci větší kostel, tenhle kostel. Ten bychom mohli dát, kam bychom mohli dát? K autobusovým nádraží? K KFCčku? Sem bychom mohli dát kostel takhle. Gloria! A všichni jsou šťastní. Všichni jsou šťastní, že tam mají Gloria u nemocnice. To bude nemocnice u svatého Jarmila.
A všichni jsou bez elektřiny, protože nemáme elektřinu, protože nám tady zbourali tu elektrárnu. A já chci postavit ale tu nesvětelnou. Kde to máme? Já nemáme. Šajt, 80 tisíc. Tak to máme smolíka. Budeme muset ještě vydržet tady s tou zelenou elektřinou. Tak, ano, zelená elektřina, zelená energie. Dodáváme energii zeleným. Nebojte, výpadky internetu už nebudou. Tohle můžeme zbourat, tohle můžeme zbourat. Co ještě můžeme zbourat? Tohle můžeme zbourat a tohle ještě nebudeme bourat. Tak a lidi už nám tady upgradejou, samozřejmě tady nejsou pracovníci. Jak to, že nejsou pracovníci, když to mají naplněný? No tady na workers, no tady nejsou pracovníci. Jo, tady taky nejsou pracovníci, ok. Tak bychom mohli udělat nějaký sídliště třeba. Tak. Vodu máme, ale elektřina tam není, nevadí. A parky musíme nějaké udělat. Zatím základní parky, pak tam nastrkáme něco. To uděláme takový dvojtej. A jsem se to nevleze samozřejmě. Jo, ono to je moc sprutký, je to prudký, moc prudký, slope too steep. Slope je moc sloupovej. A tady uděláme park. OK, botanickou zahradu. Máme někde botanickou zahradu, nevím, ale už budeme mít. 15 tisíc, to je, jen to fikne, hele, jen to fikne 15 litrů. Boom. Botanická u autobusového nádraží. Tak. Vy budete bydlet tady u výjezdu. U výjezdu z tunelu. No. A už zase nemáme elektřinu. Moc lidí. Moc lidí, moc rychle. Jo, víte, co to bude chtít? Spalovnu. Spalovnu to bude chtít. Já vím. No. Projekt přehrady, že by? Ne, někdy jindy zatím. Zatím ne, zatím ne. Hele. A ještě dáme dva takhle. Ten byl za 7. To mě trošku... No, to jedno. A potřebujeme spalovnu ještě. Spalovnu dáme kam, ty bláho? Spalovnu dáme takhle pod most. Budou čuchat, když pojedou pod mostem. Což je fajn, protože můžou hnedka obět celý tohle, že jo? Tam vede ten tunel. To je dobré. Sem dáme, tak. Už to vzdali, nenašli zaměstnance. Tak už to vzdali. Sraby. A... Bum bum. A bum. To je takový hezký. Ve, ty mrakodrapy tady budou. To je výhled. Ty mají luxusní výhled ale na celou tady oblast. To je paráda. Se mi líbí. By se mi líbilo teda, jako si myslím. Co kdyby tady vznikla čtvrť, která nespí? Bude to hlučný jako blázen asi. Jsem nechtěl teda takhle, ale takhle a takhle. A co kdyby tady vzniklo jako... Jsme to takhle vyloučili.
nahradili novou čtvrtí. Tak. A... Leisure anebo tourism. Tourism specialization dedicates the commercial zone to serve to is providing hotel accommodations, restaurants and causes noise pollution. Tohlensto causes noise pollution. Commercial zones are active 24/7. Vibrant nightlife and option relaxation. A my tohle dáme. Tak. OK. Tak, zase to zbalte, zbourejte to a postavte tam něco jiného. Jak je na tom škola? Škola je plná, to je jasný, nemocnice. Nemocnice je v pohodě. Ta základka tady je plná, že jo, no, jasný. Tady se nám nějak nechytá ten malý průmysl, to je... Je katastrofy. Jak jsme na tom s výukou? 15% nevzdělaný. High school je na tom... High school budem držet takhle teda zatím. Tak a tady máme noční... Nějakou... Co tady máme? Tělocvičnu... Nightclub... Hernu, arkády, raw food, fuj, zbourat. A... Jo, tady to bude hezké. Někde to vykanclujeme tady. Tady ještě bych něco asi postavil, tady ještě to nebudeme zastavovat, takže to necháme bejt. A tady to vykanclujeme celý, takže takhle... tady to možná necháme tam nějaký park u toho, že jo, ať tam je. Co tam můžeme dát za park? Japonskou zahradu, ale to bude vypadat tak jako jak pěst na oko, strašně. Tady park bez s fontánou, bez fontány. Tohle. Tam taky není ta fontána, tak blbej asset. Ach jo. By se mi líbilo docela, kdyby tady v tomhle z tom přehledu šlo mazat asety rovnou. Byste tady mohli rovnou kliknout jako smazat. Hele, to je obchodák, to bychom tam, ne, to je kino vlastně, že jo. Velký kino. Kino vedle botanické zahrady. Ne, jak to uděláme tady. U autobusového nádraží hnedka kino, no, to se hodí. A tady... Tady v pohodě. Tady bychom teda mohli udělat jinak tu cestu. To, že tady se samozřejmě hodí, aby tady bylo něco lepšího. Tak, tady to ještě vymyslíme. Tím tomu dáme takový základ. Ty cesty jsou tady docela na prd, protože to je hodně do kopce, tak to bude vypadat tak jako divně, ale což o to, oni to nějak přežijou, si myslím. Dobrá, hele, víte, co bychom mohli udělat tady tohle z toho. He, ne, tak nic, tak no, to nejde. Kurník šopa už, tak si tam chytnou, dobrá. Jo, to bude ranní procházka tohle, to bude úplně ideální ranní procházka. Proč to nejde smazat? What? A najdou tady smazat, what the? What the what? To bude vypadat drobátko líp, ne? Co by na to? Já myslím, že jo.
tu. Stejně jako tady u... Ne, ona se to nenapojí, jo. Ne, to je zrada, to neříkej. Ani ze srandy to neříkej, že se to nenapojí. Je hnus velebností tohle. Jak to tady? Jo, hele, to by šlo, to je dobrý. A to se nenapojí už. Aha, tak to musím udělat takhle. A je dobrý. Lepší to nebude. Věřím tomu, že lepší to nebude. Jsem si říkal, že ta řeka plyne nějak rychle, já to mám zrychlený. No, tak to máme takhle novou hezkou čtvrť. Docela jsme se vymanili z toho tady toho hroznýho celkovýho všeho. Co ty lidi? To je skoro na maximum všechno. More services. Co bys prosím tě chtěl víc? Možná nějakou... Tady nejsou žádný pacienti, ani ambulance není v tom. Jako potřeba. Hele, tady možná, co to je? Možná větší hasiče sem dáme, aby jako se cítili bezpečněji naši občané. Že na ně myslíme a... Ano, tak přesně. I ti to dole jsou součástí naší komunity, našeho města. A... Hele, co to je? Naše parky. Jsem si nevšiml nějak. Tak, úplně nevím, co uděláme tady, teda s tímhle s tím. S touhle hrůzou, to bylo tak hezký, to budeme muset nějak příště přebudovat. Zase napojit asi. Nechci se mi moc hrát teda s tím nástrojem pro terraformaci, pro dělání, pro úpravu terénu, protože to v mých rukách má velice katastrofální následky, ještě možná katastrofálnější než samotné zemětřesení. Tak. Teď mi vyupgradujou hezky. Blížíme se nějakému milníku skoro. Co budeme moct dělat? Přístav, nákladní přístav. To jsem nikdy nedělal pořádně tyhle ty věci, přístavy a podobně. Unikátní budovy, sakra, jsem zapomněl úplně tady postavit nějakou unikátní budovu. Mají problém s odpadkama hnedka. Jak to? Proč? Tady jde odpadák, hele. Tady vám jede... Tady jedou popeláři, to musí celý objíždět. Nevadí, ať to objedou. Ať to objedou! Jak jsou na tom? Vytížený? Nejsou vůbec zdaleka, paráda. Vyhazujte více odpadků, nejsou vůbec vytížení. Tady nám hoří lehce. Nějaký stromy, to je v pohodě. Máme nehořlavý. Podle směrnic Evropské unie. Máme nehořlavé stromy. OK. Já myslím, že tohle bude asi tak všechno pro dnešek. Tady nám to roste, tady vůbec jako nevím, co budu dělat v tom svahu. Možná uděláme tu přehradu, tady by se tady fakt jako líbila nějaká přehrada. A nebo nějaký vodácký tady kurzy bychom mohli pořádat. Uvidíme, co tam vymyslíme. Nová čtvrť. Krásně betonová džungle tady. Takhle mi to připomíná jak nějakou Brazílii, takhle do toho kopce ty paneláky. Hezké. Dobrá, to je pro dnešek všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Cities Skylines a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.